Dneska jsme před Národní technickou knihovnou, která je, jak název napovídá, spojená s technologiema. Pojďme si říct, jak se vyslovují značky, software, služby, hry a apps. Xiaomi, MIUI, Asus, Casio G1, McAfee, Samsung, Yahoo, JVC, Nvidia, Kindle, Zeissel, Dell. Adobe je u nás oblíbená firma, ale až o ní budete mluvit v zahraničí, říkejte Adobe. Slovo, které říkáte 100% dobře, je Nokia. Fallout, Duke Nukem, Half-Life, Mass Effect, Unreal, Halo, Metal Gear, Uncharted, Mortal Kombat, Gears of War. Pamatujete, jak jsme spojovali kostičky dohromady podle barviček? Bejeweled? Tak teď se tomu říká Bejeweled. Tomb Raider jsem hrál jako malej a všichni to tak známe, ale správně je to Tomb Raider. Warcraft můžete říkat mezi kámošema, ale správně je to Warcraft. Skype, WhatsApp, Tinder, PayPal, eBay, Swarm, YouTube, Outlook, iOS, Ubuntu, MailChimp, Spotify. Řada lidí si myslí, že používá OS X. Blbost, správně je to Mac OS. Je fajn projet se Uberem, ale ještě lepší je to s Uberem. Pokud hráte náhradní prohlížeč, nepoužívejte Chrome, ale Chrome. Často slyším LinkedIn. Jasně, všichni jsme tam pohromadě, ale správně je to LinkedIn. Pokud hráte zábavu, nechoďte na Pornhub, ale na Pornhub. A to je všechno. Teď už stačí jenom na eBay, najít Metal Gear Solid, objednat, pomocí PayPalu zaplatit, na iOS přes Uber objednat taxi a jít domů hrát. Mějte se.